Fotovoltaika je jistá investice do nejisté energetické doby. Fulgur Solar vám představuje 3 firmy, které se rozhodly investovat do své budoucnosti přímo na své střeše. Provozujeme hotel s wellness, které je velmi náročné na teplou vodu a vytápění. Chtěli jsme snížit provozní náklady a to se povedlo. Po instalaci fotovoltaických panelů o výkonu 2,2 kWp, které topí přímo do vody, nám náklady klesly o polovinu. Investice se nám tak vrátí do 5 let. V naší pile je elektřina jedním z největších výdajů. Díky panelům o celkovém výkonu 18,5 kWp každý rok ušetříme zhruba 17% nákladů za elektřinu. Investice se nám tak vrátí za 6,5 roku. Velká střecha našeho mlýnu měla potenciál pro fotovoltaickou elektrárnu i s uložením energie do baterií. Díky výkonu 15 kWp nejenže ušetříme peníze, ale také jsme ohleduplnější k životnímu prostředí. Při aktuálních cenách se nám investice vrátí za 6 let. 3 různé oblasti podnikání, jedno společné téma. Fotovoltaická energie jim přinesla úspory a pozitivní změny do jejich podnikání. Připojte se k těm, kteří již zažili výhody čisté a udržitelné energie. Fulgur Solar. Investice do vaší budoucnosti.